Máme před sebou, teď jsme na jednu velkou trž, kterou se pokusím sjet na lyžích, no, na těch prvínkách, pohoblovaných. Kdyby něco, tak nic, že nemám v ruce pokusit. Lala, kde je to, ty debile? Já se rozsekám, ty vole! Vážiče, kurva! Tak znova, jsme v půlce a opakujeme tuto jízdu, která nebude mít dlouhého trvání. Oni až to jsou samý muldy, kurva strom, kopiči. Tak, a třetí pokus a už budu dole. Dobrý, tak to mám za sebou. Tak. A hezky ještě bratra. Kde je? Hamle. Moment.